Takže dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás tady Toby opět u Rhode Islandu s... Fiem, ano. A dneska bychom chtěli vyřešit konečně nějaký ty úkoly. A sorry lidi, že teď vůbec nebyly party. Já jsem Figo tady nebyl, já jsem neměl náladu na natáčení, takže konečně další pár. Takže já bych řekl pravdu, tak jsme se tak trošičku pohádali. Jo, on se na mě naštval, ať jsem slušný. Přesně. A potom jsme spolu nemluvili hodně dlouho. A já... Teď už se to zase udobřilo, takže zase jdeme spolu nahrávat. Jak už jste byli doposud zvyklí. Upozorňuji, vůbec jsme to nehráli, zůstali jsme tam, kde jsme zůstali, možná, že se to savelo jinde. Ne, dobře se to savelo. Já jsem potom, co to byl, jsem šel semka, všechno je to v pohodě. Ale... Tady někde by měla být ta Lorena, nebo tak něco. Já taky zkusím natáčet. Jako bude to zkušební video, takže vůbec nevím. Hej, našel jsem značkový šampaňský dvakrát. Takže čau lidi, tady je Figo. A jde mě to na 8 frapsů, no, takže super, no. Hej, našel jsem klíče. A mi se to úplně seká. Tak by tebou tak nenatáčím, mě se to laguje jenom trošku díky tomu, že už mám... Víš co, když máš notebook, hele. Počkej jenom chvilinku. Figo bohužel asi teď nebude natáčet kvůli tomu, že jeho počítač to nezvládá, já se vůbec, ale vůbec nedivím. Protože by to natáčel přes notebook a já se divím, že bude ten Dead Island. Dobrý, už to jede plynule, už je to na... ne. Ale kašli na to, tak nenahrávej. Já to nějak musím holt vyřešit, nic jiného se dělat nedá. Já ti nějak pomůžem, prostě s tím nahráváním, jo. Teď si toho nevšímej a pojď. Tak počkej, tak já to jenom vypnu, Tak. Kdyby se to natáčelo s těma 30 frapsama, to by bylo něco jiného. To by bylo krásně plynulý video. No Loren, co na mě tak kouká? A potom se mě může len iba dát. Unahující sekira. No ty vogo, tu ti prodám, kámo. Pojď, Loren má další quest a má pro tebe tu sekiru. Pojď sem, Loren. Tu tady. Já mám úplně jasně. Kdybych aspoň věděl za co. Počkej. L. A byliny. Doneste Loren peníze. Ne, 5 léčivých bylin. No já vím, ale já bych si dal něco hlavního. Tak jo. Složitý tak dáme rozhovor. složitý rozhovor. Promluvte s Mouvenem. A Mouven ten je kde? Myslím dole u doku, pojď za mnou, počkej, já si musím ale vypnout ten frap. Takže jsem úplně rád, že aspoň těch 15 minut. Aspoň těch 15 minut, že můžu nahrávat, že už to není těch blbých 9. No 10 v podstatě, 9. Jenom o 5? Tak já jsem to si myslel, že teda bude trošičku díl, ale aspoň něco. No tak, já třeba potom bychom zkusili natočit třeba aspoň 20-minutový. A pokud mi to bude uploadnout, což doufám, ale podle mě ne, tak budu natáčet aspoň ty 20-minutovky, no. A my jdeme za tím Mouvenem. A pokud... Tady je Mouven, jestli se nemýlím. A pokud chcete nějaký změny v našich videích, pište, my uděláme, co budete chtít. Ale tady je nějaká kytka. Jestli chcete, aby jsme někoho přizvali, řekněte. Nebo jestli se vy sami chcete přizvat, tak řekněte. Řekněte, spíš napište. No, napište, no, pravda. By mě zajímalo. A já se omlouvám, že vydržte, já to teď střihnu a hned jsme zpátky. Jsem zpátky a musel jsem něco vyřešit. Už to dáčíš? Dobře. Jo, už je to v poho a teď jakože kam? Mě taky zajímalo. Tak zkusíme cestovat do laborky. A omlouvám se, že nebudu moc mluvit, mám kolem krku límec.
Kdybyste nevěděli, co je to límet, tak je to na upevnění krku. Jsem se ráno zbudil a měl jsem úplně vylomený krk a bolí to hodně moc. Aspoň, že můžeš mluvit takhle. Já asi to načítání budu No přeskakovat. jo, mluvím fakt tady. Jakoby, Super. načítá se mu to rychlejš, protože on to vytvořil, tu síť. Tak co teď máme udělat? Jděte s Movenem do města. No ale to si musíš Aha. Tak pojď, Bobe, ale my musíme jít zase zpátky. A my jdeme do Moresby. A já se importuju pořád do laboratoře. Já na tebe musím chvilku čekat. No tak, Jo, a až se mi to načte, tak se vám ozvem. Takže už zase natáčím. Ty tak naprd, já nikdy nevím za co, já to mám najednou černý, taky to jsou tak blbý bugy. To je za co? No, úžasný. Najděte Movenův balíček v jeho tajné skryši. Asi vím, co tam bude dělat. Jdeme hrát. No, bude tam dělat to, že tam bude hledat tu sakiru, přesně tak. Nebo bajíček, nebo... Ježiš, já se v tom nevyznám. Já nerad ty... No, počkej, stůj, já se chci s tebou o něčem pobavit. Bacha, tam je sebevrah, tak ho sejmu. Hele, budeme to probíhávat, nebo jak to bude probíhat? No tak pro diváky... Já nevím, jak chtějí diváci, ale... Tak dneska bychom to proběhli, ale třeba jindy byste nám řekli a my to klidně nebudeme probíhat, klidně se s nima budeme kosit. Takže Run Forest. Mně je to taky líto, že nemůžu všechny pokosit, protože to by trvalo hrozně dlouho a... Věřte mi, já si budu přát nějaký herní počítač, takže se mě to bude přímo nahrávat na grafickou kartu, takže žádný frapsy a taky věcičky. Jo, počkejte. Takže dámy a pánové, já vám chci říct, že bylo vysvědčení a já dostanu nějaké hry přes PC, takže nějaký s Figem i natočím. No ale tady je problém, že já jsem měl slepák a ještě předtím jsem měl černý kašel. Takže to bylo úplně na prd. Takže jsem s Figem takže já mám nekvalitní. Ty vogo, proč jsem požralej? Víte, co je nejlepší? Bojovat jako požralej master. Já jsem ale fakt... Ne, on je tam mega. Johnny narážeč. Dovolením, pane. Vemte si tady Deodora, smrtíte. Jako hodně moc. Smrtíš. A pojď, roztopíme ho. Baseballka do tebe. To nová úroveň. Já ne. Takže doufám, že pokud se to nebude nahrávat do ještě 9 minut, já se vážně nerozlobím. Takže když tak se budu učit už i v těch 9 minutách. Nějak v těch 10, ale pokud, takže může to být buď pravý... Počká, tady musíme jít do jeho... Takže může to být buď pravé rozloučení, anebo jen tak, protože nevím, jak to půjde. Protože já jsem vůbec netestoval, jak se to bude nahrávat a tak. Takže... Marta! Watch. Johnny Kosička. Kde máš Johnnyho kosičku? Ty dáváš jim docela čočky, kámo. Jo, já jsem si teďka Takže já se rozloučím za chvilku, ale nemusí to být rozloučení jakože teď na pořád, že bych přestal okamžitě nahrávat a šel to uploadnout. Možná, že teda tam fakt budu a dodělám to a... Co to je za fejky tady toto? Jaký fejky? Jako jak se to máme jako dostat? A já vím kudy. Jo, my to tady musíme vlastně parkournout, no. Aha. Beru to já. Hlupáku, to se dělá strašně lidi. Parkour. Úprava Fénix. Moderní balíček, chlast. Hej, a tady máš tu, víš co?
Jo, skalibrovaný automatická puška, kolik to je? No ale furt je to, ale aspoň to pro...